sondern was es Partei kann. Člověk, co se nepřidal k žádnému totalitnímu systému. To by mohl být podnázev této série Po stopách minulosti. Pan profesor Milan Nakonečný je neodmyslitelně spjat s jižními Čechy. Zde vyrůstal a i dnes tu v důchodovém věku pracuje. Příběh 20. století je jeho pohledem plný příkoří, ironie a nespravedlnosti. Toto je jeho vyprávění. Matka prakticky až téměř do začátku 50. let byla v domácnosti. Otec byl právník, vystudoval práva a pak vystudoval ještě kromě toho nějakou střední zemědělskou školu. Takže si pamatuju, jsme o tom za války bydleli na vesnici, pak jsme byli bombardováni, tak otec sekal pole prostě, byl notářem, no, pan notář, a sekal krásně, my jsme si všichni divili, kde k tomu přišel. No. No, zajímavý na mé rodině, zejména na mé moci, na to jsem velice hrdý, je to, že otec byl ukrajinský důstojník nacionalistický, to se říká naprosto otevřeně, který utekl před bolševiky, přes Polsko, takže byl vlastně emigrant, který všem pak se tak jako velice dobře adaptoval, mluvil perfektně česky a měl spoustu zajímavých přátel Ukrajinců hlavně. Slavná první republika, opěvovaná a chválená. Ovšem nebyla toto její jediná tvář. Řada pamětníků a mezi nimi i pan profesor Nakonečný vzpomíná, že první republika byla svého času i plná sociálních rozdílů a nespravedlnosti, chudoby a strádání. Šli jsme prostě jako do otec, který pracoval na náměstí v Třeboni. A šli jsme po cestě a tak jako mírně pršelo a proti nám šel člověk, který měl přes rameno hozený prostě boty, takový polovysoký boty šněrovací. A mě bylo divně, jako proč v tom dešti to nese přes rameno, bylo celkem chladno. Tak jsem se otce zeptal, otce říkal, no víš, on je hrozně chudej prostě a ty boty si šetří. A já do dneška si to pamatuju, teda do dneška mi to uvízlo prostě v mysli a mám nějak jako hodně vyvinutý prostě cit pro sociální nespravedlnost. Hrozně mě to prostě dráždíte. Tady jste si napsali správně. Byli jsme a budeme. Byly tyto rody před 300 lety a vydrželi porobu a podanství a vzpomínáme jich svobodně tady dnes. Byli jsme před 1000 lety a bude český národ žít za 1000 let ve své slávě a síle, bude-li lid jeho jednotlivý. Já jsem byl takový trochu handicapovaný, protože mě matka vždycky oblíkal těch námořnických šatiček. Nebyl jsem za, tak bych řekl, pro roli prostě v klukovské skupině, že jako nejlepší. A jednou si pamatuju, že byla matka zoufala, když jsem jako chodil s klukama koledovat, že paní mámo krásná, ale je kousek másla, protože jsem nějaký koledy, že nějaký vajíčka nebo co, tak to byla matka zděšená, že jako syn teda, že buržoazní rodiny, prostě chodím koledovat. No i tak jako s tím, tam jsem se samozřejmě první lásku v Třeboni, že jo, na škole jsem chodil si do druhé třídy, tak to takhle nebyla klukovina, ale hodně jsme tam jako s klukama prostě, pamatuju, že jsem měl jako takovou unikovou trasu, už jako došlo k nějakému válčení, že? Tak, a já jsem musel prchat, tak, a ty dveře tam ještě nedávno existovaly, takový
takový železní dveře a tam byl takový jako ornamentálně, tam takový, takový prostor, který já jsem se naučil rychle prostě přelejzat, vždycky prchnul. Jsem se dostal k těm dveřím železným. To byl vchod na zahradu, do rům byl vchod jinde. Tak jsem vždycky jako bleskově prolez těma dveřma, tím pádem už jsem se mohl posmívat, že o čem taky mě tak jako mozkovodní to nebylo, protože já jsem tam v té Třeboni, že byl v podstatě, jsem začal chodit do druhé třídy a pamatuju se, napřed jsem chodil do staré školy, to bylo blízko náměstí, před Budějovickou branou, myslím, že se to jmenovalo. Byla velká, krásná škola. Potom tam postavili novou školu. Ta Třeboň teď vypadá úplně jinak než tehdy, prostě tam to jako bylo malý městečko, takový poklidný, teď je to něco úplně jiného. No a jednoho rána prostě jsem přišel do školy a byli tam německý vojáci, že jo. Těch Bojicích byla tehdy veliká, silná německá menšina. Takže tam bylo spoustu Hitlerjugendů, byli tam SA, mají ten chodí v uniformách. Byl tam takzvaný Gelbeshaus, kde byl Frank, si pamatuju jednou taky. No a mně se tam stalo, to byla taková ještě typická selanka, dneska už neexistuje, že tehdy my kluci prostě v tom věku, že kolem těch, tak v tom středním školním věku, jo. Jsme tam měli takový krásný plácek, kde jsme hráli čutanou, že jo. Pak jsme měli, když tam jako došli míč, tak jsme měli hadráky prostě. Tak jsme se vždycky jako bavili. No a ty Hitlerjugend prostě to byl takový, zase jako nevám říci parchanti, kteří jako po nás šli z nějakého, jako oni věděli, jako, že si to můžou dovolit, jo. Tak nám třeba prostě sebrali míč a udělali nám do něj díru, prostě bodáci mu nosili takový ty díky, že jo. Vyvrtali do něj díru, to k ničemu to nebylo, že jo. Nebo kontrolovali pásky, když měl někdo pásek s lvíčkem, že jo, no, tak mu ho uřízli prostě, že jo, tak dále. A mně se stalo jednou, to bylo blízko domova, že prostě mě přepadli dva kluci, prostě jeden vytáhl díku prostě špičkou na krk, že jo, a smáli se, prostě já jsem řval, že jo. A okolo mě šel četník, 2 metry okolo šel četník, já jsem volal o pomoc česky a ten mě prošel prostě, jako by tam nikdo nebyl. Pak jsem z toho měl strach, protože můj otec byl hrozně temperamentní a když jsem to vyprávěl doma, tak otec se šil, rozuřil prostě a někam letěl. Nevím, jestli to bylo gestapo, stěžoval si na to prostě, jo. A vím, že byl na nějakých německých úřadech, tam byl, myslím, že tam Oberlandrat byl tady v táboře, ne v Ujovicích, ale někde si stěžoval prostě, no. A to bylo asi dost riziko, naštěstí se nic nestalo. No pak tam byly takový ty situace, že si pamatuju po atentátu na Heydricha, tak to si pamatuju kontrol, když přišli prostě, že 3 český policista nebo četník, to byl a nějaký civil a německý prostě, nějaký voják, že, takže v noci přišli, že zkontrolovali prostě ty věci, no, té legitimace, jestli tam není nějaká cizí osoba. Tak to byl děs, jo, to byly ty červený plagátky. Druhý děs byl prostě poslech Londýna. Pak jsme měli, my jsme poslouchali samozřejmě Londýna. Ovšem na rádiu jsme měli, napřed nám vybrakovali krátký vlny, pak se to nějak změnili ty frekvence, takže to šlo poslouchat s těma vybrakovanýma vlnama. A museli jsme mít na rádiu, co se bylo povinný, takovou se to jako se tam takhle se to tam jako zaháklo za ty ovladače, takovou červenou papírovou destičku, a tam bylo napsáno pamatuj, takže poslouchání si rozhodně trestá vězením i smrtí tam bylo, jo. No, pak jsme v těch Bojicích zažili bombardování, ovšem, takže se stalo, že jak stál ten barák, jo, tak
tady byla taková zahrádka kolem toho, tady ty dveře od té zahrádky. Zrovna otec přijel prostě na sobotu nebo na neděli domů a den předtím, ještě on byl tady v těch Budějovicích, tak bylo bombardování a takový jako malý pouze, to vybombardovali výtopny. A když přijel ten otec, tak zase tam letěly prostě ty letadla, my jsme stáli spolu s tím otcem, jsem stál spolu s tím otcem u těch vrátek a počítali jsme ty letadla a najednou to začalo hvízdat. A protože už jsem měl zkušenost z toho dne, který říkal, tati, je zlé prostě. Tak jsme se sebrali a drhli jsme do toho baráku a v tomto tam ty vrátka zmizely. Ty vrátka už tam nebyly, když jsme vylezli po tom bombardování. A ten barák byl rozštípnutý a v kuchyni na otomanu jsme měli hilznu od bomby. To jsme měli dlouho jako suvenír. This bomb and 10,000 more like it destroyed more than German factories. My jsme byli v Holíčkově kolonii v Budějovicích a nejvíc to ta kolonie odnesla, že? Nejvíc to odnesly ty civilní prostě objekty, že? Jinak se tam moc nestalo. Zajímavý byla jedna věc, že gestapo, který bylo blízko nádraží v rohové vilce, tak to dostal foltrefu, jo. To prostě zmizelo. Taky prostě to bylo pryč. Najednou. Ale jinak tam to někde, to byla hranice, tam to končilo, jinak to prostě tam ty továrny, ty byly jako si mimo. První bombardování 23. března 1945 měla na svědomí letka 6 spojeneckých letadel B-17. Bomby byly schozeny z výšky 6,5 kilometrů. Na českobudějovické nádraží ten den dopadlo 72 pum o celkové hmotnosti 18 tun. Přímý zásah dostaly dvě výtopny, skladiště a prostor u nákladních ramp. Dále dva železniční mosty na tratích do Českých Velenic a Horního Dvořiště. Zničeno bylo 23 lokomotiv. Kronikář ze Suchého Vrbného uvádí. Do 22. března 1945 bylo od počátku války vyhlášeno v obci 300 leteckých poplachů a nebezpečí ve vzduchu. Nikdo dosud nebral vážně přilet nějakého letadla válčících mocností ze západu, ale dne 23. března 1945 začalo to opravdu vážně. Ve 13 hodin 25 minut ozvaly se najednou silné detonace z Českých Budějovic a vysoké sloupy dýmu se objevily nad výtopnou dráhy. Výtopna byla bombardována a úplně zničena. Zásah byl přesný. Domy v Suchém Vrbném se otřásaly a skla v oknech řinčela. Trvalo to jenom krátce, ale zkáza byla dokonána. Bohužel přišlo však přitom mnoho osob zaměstnaných na dráze o život a mnoho jich bylo zraněno. Těch mnoho osob, které bylo během bombardování zabito, znamená 53 železničářů. Následujícího dne, 24. března, zaútočila na budovu nádraží letadla B-24 Liberator z 49. bombardovací perutě. Každý letoun přitom nesl 36 až 40 pum. Celkem se bombardování nádraží účastnilo 90 letadel, které na něj a jeho okolí schodily 3238 pum o celkové hmotnosti 162 tun. Tentokrát byla poškozena budova a nástupiště osobního nádraží a z provozu bylo vyřazeno seřaďovací a nákladní nádraží. Mimo nádraží dopadly bomby i na Havlíčkovu kolonii, Mladé, Pětidomí a Suché Vrbné. Pamětník Dalibor Kubíček uvádí. Tehdy letěly tři vlny letadel. První vlna na nádraží a jak hořelo nádraží a celý okolí zahalil kouř a foukal na Havlindu, proto omylem schodily bomby sem. Jedna bomba spadla do naší zahrady, když my zatím seděli ve sklepě. 24. března 1945 je při bombardování zničeno na 185 obytných domů. 170 osob umírá na místě. A další na svá poranění zemřou během následujících dní. Pamatuju si ještě na letáčky vylepený, že rabování se trestá smrtí na místě zastřelením prostě, jo. No ale oni, ty sedláci prostě tam poslali jednoho z toho potenciálního dědice, pro nás přijel prostě s vozem, s koněma, tak nás naložil, že a vozil nás do Nedabile. To bylo asi 10 kilometrů, 6 kilometrů od Budějovic.
A tam jsme bydleli až do konce války, v té Nedabili. A tam jsem zažil skutečně teda na konci války teda opravdu jako nám šlo dvakrát okejhák. My jsme viděli těsně u té silnice, která šla až do Vídně. A tam jedno poschové baráku, to byl jeden z mála vysokých baráků v té vesnici. To patřilo prostě tomu velkostatku a v jednom toho patře jsme bydleli my. A proti nám na druhé straně té silnice byla německá posádka, zase tam byl taky nějaký statek, tam byla německá posádka, asi 15 lidí, tam bylo 20 nejvyšších lidí s nějakým feldwebelem německým. No a poprvé se stalo, že tam jel na kole nějaký chlapík a řval tam, jak to, že nemáte ještě vyvěšený prapory. Tam v Nový Vsi, což byl další ves, tam už jsou Američani prostě, jo. No tak jsme se s otcem sebrali a šli jsme do Nový Vsi. Po silnici, jo. No jenže tam Američani samozřejmě nebyli. Ne, nebo Rusové, myslím, že říkáš, že jsou tam, Rusové tam samozřejmě nebyli, ale byli tam nějaký lidi, prostě, kteří tam jako káceli prostě nějaký ty silniční. A ta německá posádka s tím feldwebelem šla do té Nedabili a pořádek. A my jsme byli, tadyhle byla ta Nová Ves, tadyhle byla ta posádka, ta Nedabili, že jo. A my jsme byli někde tadyhle, když zleva šli po té silnici ty Němci, že jo. A tady jsme slyšeli řev prostě a tak dále a Němci začali střílet do vzduchu. Naštěstí do vzduchu. No a teď samozřejmě my jsme na té silnici, jo, tak na nás zařvali Schweinhunde prostě, jo, svinský psi prostě, do příkopu se s otcem skočit do příkopu, zvedli jsme ruce. Otec naštěstí uměl perfektně německy, jo, tak s ním mluvil německy. A ještě si pamatuju, že popad nás pustí a pamatuju si Volksturmáka, typického německého Volksturmáka, který propadlý tváře, prostě, jo, skoro bez zubů a tak dále, tak nás dělal takhle prostě. A my jsme zmizeli. Jo. A ty si představte, že já jsem měl prostě, že jsem samozřejmě miloval vojáčky, jo, tak jsem měl v ruce z první republiky ještě koupenou pistoli, plechovou pistoli na kapslíky, na stočený, jo, pak kapslíky. Ale to byla velká pistole, asi takhle velká pistole, děcka byly různý tvary tehdy. A ty Němci nás šacovali. Naštěstí mě nesáhli prostě do těch zadní kapsy, kdyby tam byl nahmatal pistole a doby, jak to dopadlo teda, jo. No a tam ještě prostě tímto jako bohužel neskončilo, protože já nevím, kolik to bylo dní potom, to už byl skoro nějakou konec války, tak lidi začali prostě, nevím z jakého blbýho důvodu, jednak tam prý naházeli prostě, on tam ten Feldberg tam měl ženu a dceru a měl tam, ta dcera tam měla dítě ještě u sebe a měli tam nějaký takový jako větší auto, dodávkový nebo co. A lidi mu do toho jako nějak nastrkali cukr do benzínu prý, aby to nejelo nebo co prostě. Jo. A pak se tam dokonce jako začali s těma německými vojákama šťouchat různě. A teď si představte, že po té silnici už utíkala, de facto utíkala prostě německá, ale velká jednotka, to mohlo být prostě 100-150 lidí, směrem na tu Vídeň. A najednou prostě ta mladá Němka vyběhla prostě a začala řvát Hilfe. No a ty Němci se skákali, tam nějaký byli na kole a někdy prostě nějaký autáky, že? Se skákali z toho prostě a začali do těch lidí, do těch civilů střílet. A já byl naštěstí na ulici a viděl, jak ten jeden padnul a ten německý voják prostě ho dorazil pažbou, zlomil pažbu, takovou mu dal ránu do hlavy, prostě tu pažbu zlomil u té pušky. Tak jsme zapadli do baráku s tím otcem, matka mu ještě vynadala, že to zastřel a tak dále. A teď si představte, že v tom baráku byl nějaký Vávra, to byl krajčí. Ten sice bydlel v jiném patře, ale nějak se to prostě z nějakého důvodu se to schromáždilo prostě v tom bytě, co jsme byli my.
A ten den předtím, nebo dva dní předtím, když projížděli Němci, tak skočil na nákladňák, vytrhl prostě pušku tomu jednomu, co byl vedle šofér, vytrhl mu pušku, ty už na to kašlali prostě. A s tou puškou odběh pryč. A tu pušku měl u sebe. Měl tam 4 náboje, jeden mu chyběl. 4 náboje v té pušce měl a chtěl na ty Němce střílet z okna. A otec prostě tomu vytrhl tu pušku a řekl mu, že jste se zblázen, člověče. Vy si jednou vystřelíte prostě a celou tu ves tady zlikvidujou, jo. Takže otec de facto tu ves zachránil, můžu říct, protože by to byl neudělal, tak ten blbec by byl skočen, si vystřelil prostě, jo. Po konci druhé světové války přichází s osvobozením Československa i pomsta Čechů na Němcích. Milan Nakonečný se s jejími projevy setkává na vlastní oči přímo v ulicích Českých Budějovic. Dneska ještě to místo vidím, bylo to Šolínovo uzenářství, kde byl takový, výkladní síň, měli takový sokl, na kterém stál nějaký stařík a mával prostě na rudou armádu. Oni už tam byli a objížděli to různě, aby se jako předváděli. A on také na ně mával a jsem objeli dvě starý ženský a řekli mu, vy hajzle, kolaborenské, jak to a tak dále. Jo. Nikdo se neptal toho chlapa, strhli ho z té podesty prostě, jo, a začali po něm šlapat.